Zdravím vás, tady Michal Garšit. Jsem rád, že čtete moje maily, ale dnes mám pro vás něco úplně jiného. Něco, co pro mě nebylo vůbec jednoduché. Ano, místo článku jsem se rozhodl natočit tohle video. Asi jako většina jsem si myslel, že to bude komplikované, nákladné, že to budu vypadat na tom videu hloupě a ostatní se mi budou smát. Když jsem ale zjistil, jaký má video potenciál, tak jsem se rozhodl jít do toho. Důvodů, proč točit video, je celá řada. A proto se podívejte na následující prezentaci. Video vládne internetu. Do roku 2017 bude video představovat více než 70% provozu internetu. Minimálně jednou týdně sleduje video 78% lidí. Sdílí nebo přeposílá video 88% zákazníků. Každý měsíc navštíví YouTube kolem 1 miliardy návštěvníků a tím taky vašich potenciálních zákazníků. Vaši zákazníci milují video. Naprostá většina vašich zákazníků raději sleduje video, než čte informace v textové podobě. Sociální odezva. Prostřednictvím videa jste schopni mnohem lépe vyjádřit své emoce i osobnost. Je to téměř, jako byste komunikovali z očí do očí. Můžete s divákem navázat více osobní vztah s pocitem velmi podobným tomu, jako by vás potkal osobně. Multiplikace. Nádhernou vlastností videa je jeho velmi snadná multiplikace. Každý návštěvník vašich stránek tak může po zhlédnutí vašeho videa nabýt pocitu, jako by vás potkal osobně. Podobně, jako byste se nechali naklonovat a v jednu chvíli byli u všech desítek, stovek nebo tisíců diváků koukajících se na vaše video současně. Šetří čas. Prostřednictvím videa jste schopni předat velké množství informací a to šetří čas vašich zákazníků. Podle doktora Jamesa McQuarrieho je sledování minutového videa ekvivalentem 1,8 milionů slov. 3 v jednom. Každý z nás přijímá informace lépe určitým způsobem. Někdo raději čte text, druhý rád poslouchá a další zase nejlépe vstřebává informace vizuálně. Video umí oslovit všechny skupiny a máte tak jistotu, že vás uslyší všichni. Status experta. Video vás okamžitě odliší od konkurence a máte zaděláno na status experta. Lidé mají k tomu, koho vidí na obrazovce, automaticky vyšší důvěru a po natočení několika dobrých videí vás budou vnímat jako odborníka ve své oblasti. Univerzální použití. Jednou natočené video můžete použít na mnoho způsobů. Můžete ho vložit na svůj web, nahrát na YouTube, vložit třeba na Facebook, pouštět na živých prezentacích, vypálit na DVD a dávat jako pozornost, nebo třeba pouštět v čekárně. Budete lépe vidět. S videem máte 50krát vyšší šanci dostat se na první stránku Google. Vystoupíte z davu. 99% podnikatelů nevyužívá potenciál videa naplno. Díky tomu máte prostřednictvím videa možnost získat velký náskok před konkurencí. Přeji vám krásný den a pamatujte, že rozdíl mezi úspěšnými a neúspěšnými je akce. Klikněte na odkaz pod videem a jděte do toho.